Dneska budeme procházet obří laboratoří na Lucky Blocky. Dějí se tam divné experimenty a dokonce my se budeme muset stát pokusnýma králíkama. Doufám, že nikdo nezmutuje. Určitě nezapomeň dát like a odběr a teď už zhůru do laboratoře. Dneska budeme procházet nějakou šílenou obří laboratoří. A pokud někdo si z vás pamatuje laboratoř spojenou s oslem, napište mi když tak do komentářů, jestli náhodou víte, z čeho to je. Martě, ty to víš, viď? Přesně tak. I ty. Bohužel. Dneska tak půjdeme do Lucky Blockový laboratoře, takže pojďme se tam rovnou portnout. Pozor, dokonce tady máme na začátek takhle dva villagery, který evidentně nás jestli nějak do toho uvítají, nebo nevím. Lucky Laboratories. Dobře, thank you for taking the laboratory tour. Jasně. Sakra. Počkej, on tam vzadu dokonce i jezdí. Aha. No. Tak to bude hodně vtipný. To bude hodně vtipný. Počkej, kde byl vůbec checkpoint na začátku? Jo. Já si nevím, jestli jsem se radši vzal. Já nevím, já si jdu taky radši. Já jsem spam point tady, dejte se to tady, bude to jednodušší. No a pro dnešek nemáme na sobě teda žádný armory, nic, takže doufám, že to bude celkem jednoduchý. Přece jenom tam i psali, že to prý má být jednoduchý, tak doufám v to. No a jdem se o toho vrhnout, jdem na to. Takže 3, 2, 1 a jdem na to. OK. Nice. Hned na začátek mi to tady hodí pyramidu, jo? Takže skvělý, děkuju. Co pak, Bubla už umřel, ne? Nebouchejte do toho, nebouchejte do toho. Martine, prosím tě. Hoši. Doufám, že se budete... Nechci říkat, ale já tady nemám spamn. Já tu nemám spamn. Kurně, hej hoši, a to je fakt špatný, počkej, Gamemode, ježišmarja, creative, dobré, hele, já tady budu muset něco vystavit, nechcete mi pomoct? Čus. Cože? No v tom případě to vidím jednoduše, tak já si teda hodím asi nejspíš teda normálně spam tady, protože jako jinak to jako reálně nevidím, a jako nic jiného mi fakt jako nezbývá. Proč je tolik pavouků tady? Nemám šajna. Protože můžou. To si děláte legraci, ne? Jako, Martine, postaraj se o ně, dík, postaraj se prosím tě o ně, jo? Jo. Tak si ze mě srandu! Další pyramida, nebo pyramida. Pozor, dej... Vypadni pavouku! Do... Ale já nevím, já se odsud asi ani zase nedostanu, takže úžasný, jo, jsem velmi spokojen. Jako já jsem stuck, no. Kože... Já jsem utek, takže jsem spokojený. A chceš, aby ti pomohl step bro, nebo... Já jenom teď přemýšlím, jak to sakra udělám. Hoši? No. Já... Hej, to si... Kámo, já jsem se nedostal se spavnu furt! Pak kdo to zasrašuje, že? Já jsem utek, ty vole, smrti, jinak bych byl ještě na začátku. Ši, je fakt úžasný. A jak pak mám někam vůbec se dostat, jo? Je hrozný. Nevím, no, ale mě tady chodí obrácený creepři. Okej. A jednomu mezi náma lítá netopír. Já jsem se doposavit prostě nedostal ze spavnu, teprve teďko tady jsem se dostal do nějaký ty tuby, takže konečně kam teda jako jdu, díky bohu. No aha, explozivní mák, wow, díky, nedostanu se už nikam, protože zase tam už nemám bloky, jo. Pitomej pavouk. Okej. Ne, jo dobrý. Ne, opovaž se. Proč? Cože může. Nevím, jako seriózně. Super, to je krása, tohleto je tady plně věcí. Hele, tady jsou bublové věci. To fakt? Co, kde? Berem. Máš tady nějaký dropy? Kurňa, můžu se vězdičky, nalej na střeše. Proč jsi nahoře? Protože tady jsem uvězněnej. No já ti nepomůžu, já nemám krumpáč. Já naštěstí ano, už jsem se prokopal nějak zpátky a strávě se drop před checkpointem. Počkej, kde jsem měl věci? Hele, já nechci říkat, ale neměli to být Lucky Blocky? Já jenom, že jsem na Skyblocku, bez srandy. Pak seš? Já jsem na Skyblocku, WTF? Počkej, ty jsi někde nahoře. Já mám Skyblock svůj vlastní! A jo? Nice. Ne, fakt jako reálně nechápu, jak jste tak mohli to rychle proběhnout, protože já se odsud fakt se nemohl vůbec dostat, to bude šílený. Ne, no, má někdo smůlu, co na to říct? Proč už jí mám po desátý? To karma tě má ráda. Totálně. Úplně zbožňuje, tyjo. Normálně tvoje kamarádka. Co se to zas tady spavnulo? Ježiši, co zas? No, podívej se sám. Co to je? Němu se spavnula arena s Giantem. Co to je? Jakže se připojil Jeb? Jej. Já jde si ze mě srandu. A co já tady s tím? Ježišmarja, počkej, creative. Ale aspoň ten Skyblock k něčemu byl, získal jsem aspoň první zbraň a to konkrétně mojí první sekerku dřevěnou, jo? Nice. Dřevěný koňové! Takže já mám takový pocit, že to zase vyhraje Martin, protože zase něco má secret určitě. Ne. Možná. No, jasně, vole. Co jsi dostal? Dostal jsem Spiral Lucky Stuff. Co?
Co? Já nevím. Kámo, já tady mám nějakýho astral merchanta, jako já bych takových věcí z toho bral, to je fakt skvělý, ale nemám jako na nic, jo, takže. Tradeovat nebudu, no, dík. Prosím, ať získám aspoň, gingerbread house, ojojoj, můžu si spavnout baráček, tak skvělý. Nice. Fakt jako parádní věcička, že? Tak počkej, já ho spavnuji teda vzadu. Spavni si ten perníkový barák. OK, super, tak já jdu dál. Teda, co zase? Proč? Co to je? Forest. Proč mám tady mini forest? A mě nejhorší mě nikdy... to už není normální, proč se mi tady udělala horská dráha? A víš, že se ti tím zničil i poslední lucky block, co jsi tady měl? No, to je to nejhorší. Mě se tím ničí ty lucky blocky a já nemůžu pak nic asi otevřít, že jo? Jak mám něco dostat? Já počkej, něco mě napadlo. Ne. Martine! Žádný irony. Joink. Beru. No a ještě. Konečně. Tak mě použ nějaký, já mám dřevo. Hele, já mám aspoň nějaký armor z toho, takže díky bohu za to. Jo, takhle ty máš i armor, no tak okej, tak jako pas. A díky bohu už jsem teda taky asi jakože ready. Checkpoint mám, parádička. A až se teda nalutíte toho ironu, tak... Užit neboj. Můžem jít dál. Co to? Co? Ukaž to, viděl tu obří věc? Tu atomovku, co to bylo? Co, tohle? No, prosím tě, tohoto polož až na konci, jo? Ne, až po fightu, jo? Díky. Tak můžu tím vyhrát fight? Ne. OK. Dobrý, tak já už jsem teda ready. Jdem teda se do toho vrhnout. Máte na sobě snad nějaký poťáky a jdem na to. Tak 3, 2, 1 a jdem na to. Taky to, Martine, netočí se ti něco? Možná trošku. To je dobře. Kurňa! Yes, nohaj! Já jsem měl vidra, ježiši! Vidíš, Václavé, pomohl si Bublovi. Díky! Prostě já měl vidrt away, že jo? A teď chci zkusit jednu věc. Ne, Martine, ne! Počkej, ještě mám nějaký lucky... Co to bylo? Sakra. Jak smysl? To sakra je? Králíci. To se nemohu chodit dřív, když to mám celý kompletní ironový armor. Tak pojď, Martine, házej. To jsem nemyslel. Prozal. Tak pojď, Martine, ukazuj to. Tak ukáž. Tak ještě, že jsme mu to zakázali? No to teda... To by byla remíza. Kámo, co to je tady za ty vejce? Spawn failed experiment? Cože? Cože to můžeš spavnout? Martine! Počkej, já si teď počkej, teď to uhasíme. A co je ten failed experiment? Zajímavý. Ale čum. Prostě tady někdo spavnuješ random moby, hustý. Ne, kurde, já jsem spal taky od Macrona. No nic, myslím si, že se asi vrátíme zase zpátky, protože tady už jsme tady asi dodělali kompletně všechno, takže já jdu rychle na spavem. A jo, je to jednoduchý, no, prostě... Zase to vyhrál Bubla, no, ty co? Takže víme, kdo to má vyhraný. Jaja. Aspoň to bude příště takový jednodušší. Konečně nemusíš rašovat. Ale já to nerašuju! Zatím to tak furt vypadá. A nebo dáme Bublovi pravidlo, jeden lucky block na minutu, bereš? Tak seš hovedavu. Jo. What the fuck? No nic, já bych to asi viděl teda na to, že příště teda lidi konečně, tady máme teda poslední díl, až na to, že teda to bude opravdu na Silvestra, takže já doufám, že se vám to bude líbit. Určitě, pokud se vám to teda líbit, bude hodně like a uvidíme se příště. Tak zatím, čus. Čus. Ahoj.